Dobrý den, já jsem Tamara Missy Lloyd, a.k.a. Daberka Stelly. A asi se divíte, proč právě teď slyšíte mě místo Michala. No, protože tohle video jsem dělala já. A ještě Stolas teda. Čurak jeden. Upozorňuju, že ve videu hodně nadáváme, jakože hlavně já teda. A není to cenzurované, protože kurva dabujeme Helluva Boss. Užijte si tento shitfest. Takhle opatrně jsem jabko nikdy nejedl. Zasychání linek je kurva pain. Právě jdem na apko. Je tady vedru jak svině, ty vole. Čau. Dál, oni se mi z toho potí kloáka. Gay power. I'm so fucking gay, you know? Ale když už jste tady, můžete se mi podepsat? Jo! To bude lepší rád. Máme rozdělal podpisy, píšo, co děláš. Sedí na stolu. Tak jo lidičky, druhý den anime festu, já jsem dneska Stella z Vyše. Stella z Vyše? Stella z Vyše! A Stella, vole! Nesnažím tě piče, nechal se s tebou rozvést, vole. Vlastně ty se rozvadíš se mnou, kurva, hajzle? Pojďme, jsem spokojený. Šťastně rozveden. Rozvádí se s ní kvůli mně. Kvůli mému sexy výrazu. Kvůli tvému péru. Yes, I'm gay, you know. Já se takhle držím, vole, Stolasa, pičo, protože potřebuju se nestratit v tomto davu, kurva, aby na mě nechcela, protože Stolas drží deštník, vole. Časí na piču. Dobrý, ale jak dobrý. Promiň, že jsem ti vojel manžela. To kurva bylo, Stolasi. Tohle byl zvuk našeho skurvenýho rozvodu. Ok, Michal má mentální retardaci právě. Michal, chceš něco říct do mého vlogu? Mám vás všechny moc rád a doufám, že všichni skončíte v pekle. Výborně. Geny, nese mě, nebo ti nakopu tvou prdel. A jestli na tomhle tom videu nebude 5000 lajků, tak se asi to fakt naseru. A umlátím humy. Co ty na to humy? O můj bože, dilda ve zdech. Jsem tu namačkaný na myši. Jo, ty jsi, jo. Pane bože, to musí být strašný být namačkaný na myši. Nejseš na mě moc namačkaná? Ne. No. Fuj. Ještě od vás tu heteračinu chytnu, píčo. Kokote, vole. Čurák. Čurák. To je zmrt. Kdo zaťukal? Můj jazyk, ukáž. Ani si ke mně nepřiblížuj, píčo. Čau. Ukradla jsem Michalův gejíř.
Nákup, a nevrátím mu ho. Mě to třeba... Dej mi to! Mě budeš jíst ten uprovozek, jsi normální? Jseš normální? Ale potřebuji to potom něčím zapít. Čura! Budeš to jíst, ještě nebudeš to jíst. Ona mi nedovolí si jíst poslední. Já už jsem to ale dojet skoro. Hele, hele, 60 korun. Z tohohle. Takový film o Země dinosaurů žral listy, protože to žrali dinosauři. Já, kvůli tomu, že jsem viděl krávy žrát trávu, tak jsem žral trávu před barákem. Kvůli tomu, že jsem viděl jíst tu myš sýr, tak jsem jedl jak sýr, tak jsem si dokonce jenom dal, jak ratatouille bylo, tu jahodu a sýr na jedno a snědl jsem. Já jsem smíchal Actimel s rajčatama. Já snědl okurku a Actimel dohromady. Já snědl okurku s Nutellou. A já snědl okurku samotnou. O můj bože, já jí snědl neoloupanou. I s těma koncema. Ty jsi zrůda. Je někdo něco, co mě naštve? Jseš heterosexuál. Ligora se za nás stydí a sedí úplně někde v kříži mimo. Ligora, no boj, jak se máš? Na piču, ale jinak dobrý. Na piču, ale dobrý, bolek. Do neznáma, dá! Do neznáma, dá! Dobrý den, já jsem průvodce, tady je Pražský hrad, bole. Jsme Piťo v centru Prahy, bole. Toto vůbec není Brno, vole, jsme v centru Prahy, vole. Dobrý den, prosím vás, jedete do zaječí. Míšovi se dostal do rukou grimoára, jsme všichni v piči, teď jsme v Japonsku, Praze a ty vole, ještě v Ostravě zároveň, ty vole. Vítejte na průvodcem Brna, vole. Ježišmarja, zajede nás policie. Ježiš, taxikáři, kurva. Ne, počkej, to je další policia, vole. To je taxík pro kriminály, vole. Člověk zažije, že a tvoje díra pozná, co málo která pozná. Kdo z nás nejde spát tebe mít, je to, co chci nejvíc. Ty Helena Vondráčková, my to neumíme, jsi moc stará na to, abys nás to naučila. Tak hlavně, že jsme to dělali parodiu, píčo. Dlouhá noc, nemám vrázky, jsem pěkná, jako můžu mít koho chci, dlouhá noc. Hej, dejte někdo pryč tu petku Coca-Cola Plus. CGI si myslím, že od posledního filmu se zhoršilo třeba mega. Nemám co dělat, já čau, Jiro, ahoj. Eli už jsem potkal, Mikin akorát čeká na babičku, takže nevím, kde je. Tak jdem do toho vnitřku, pojďte. Let's go. Jdem. Oui. Tohle zdrží kameru. Má. Pošlou pusinku a prostředníček, protože stola zvolá. My jsme se tak nějak vzpomněli. A jdem. Hello. Ježiš, bez zub. Yeah. Jaký bez zubka, já mám doma jako plišáka, ještě z Londýna. Víš, jak na ní musíš, na ní ne. No, ok, tohle je sweet. Jezí. A pozdě, jak? Tak to jsi s náma. Čau. Ten mej to jsi koupil? Jo. Moc se tady nevytahuj. No, dobrý, tak ne. Moc se tady nevytahuj. Když to uvidí pořadatel Anime Festu a vyhodí tě. Yeah.
Michal a Janíčka vyšli si do města a za ruce drží se spolu. Jak ženich a nevěsta. Vidíš tu Janu? Hezká, co? Jo, že? To nemáte, co, pičo? No nemáte, co? Nemáte, co? Zavidíte, co? Janička je, vole, z nás tady nejkrásnější. Zavidíš, pičo? Karaoke, vole, part 3, pičo, s Michalem a spolu. No. Hele, Jana. Želák nám proudí moravská krev. Žijeme, pijeme, Morava, vole. Včera mi bylo málo, dneska je mi moc, jak se to stalo, nevím. Každopádně jsem zas v blbým věku a jedu mimo trať. Odneseš mě jako hurikán, bude mi jedno, že nevím kam, sakneš se do mě jako déšť. Rovnýma nohama, vy se nepamatujete, co jste to za Čechy, pičo? Do naší hospody vedou jen tři schody.